10. prosince 2012, 11 dnů před koncem světa, ale kapela The Pops skončila už dnes. Něco nového začíná, ale to starý dobrý končí. Nejvíc mě sere ta zeď, vole. Víš jak, tu si nemůžeme vzít sebou křeslo, vole, komba, bicí. Prostě mě to mrzí. Je to špatný. No ale myslím si, že jako dřív nebo později by to přišlo. Vole. Pač Peťa, vole, tak měl dost trpělivosti s náma. Já se divím, vole, že nás nevyhodil, vole, od té doby, co to tam vedle hořelo. Na jakou písničku rád vzpomínáš? A jak vznikla? No tak asi naše první písnička. Mediálně známá. Mediálně známá, přesně tak. Je Fako Fašos, kterou jsme ani vlastně nevymysleli my. Kdo ji vymyslel, prosím Tomáš, řekni to. Vymyslel jí... Pavel. Akordy vymyslel někdo, kdo si to tady hrál na piano. To jo, Pavel Bednář. Pavel Beneš. Benny. No, tak ten. Ale pak to tu někdo záhadně pod vlivem drog rozvinul. Rozvinul to tady Leoš Mokřada, který je hodně výrazný člověk v dějinách naší kapely. Pak to nějak vzniklo. Co ovlivnilo tvůj postoj k hudbě? The Pops. Kabáti, ty vole. Hlavně kabáti, ty vole. Bylo mi tak 13 a řekl jsem si, že ty vole, chci být rocker, ty vole. Rocker a ne pankáč? Rocker. Rádi, co nám k tomu povíš? No tož to je to v piči, no. Tož to. A co se stalo? Jak dlouho si hrál? Co se stalo? Prostě najednou odlítla do hajzlu kostej paličky a ty jsi hrál dál, vole. A do čeho jsem hypnul? To nevím, Jak někdo do toho? Si říkám, proč to tak zní, vole? Tak dělej, vole. A dáme to od... jednou to a pak přechod na toto, jo? Toto. Tak jo. Tak co se tady teda té osudné noci odehrálo? Co se tady odehrálo? Zašli jsme do Teska. A jednou řev jak svině po Tesku a on doško, no. Tak jako mokřada, no. S 2 lahvema, že?
Alenkou za prdelí. No nevím, byl jsem jako v říši divů, no, když se tam zjevil. Určitě jsem věděl, že se to nějak zvrtne, ale že by se to zvrtlo až takhle, ty vole. Že dostaneme vyhazov. No já se potom ani nedivím, vole, co jste tady dělali, vole. Já jsem jenom nečinně přihlížel. Což mě sere.